Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Svět Šípek a dneska, jak už jste z názvu mohli vyčíst, si zahrajeme proti Luku Humphreysovi, světové jedničce a mistru světa. Samozřejmě není to technicky možné fyzicky, ani online se mnou asi Luku úplně nespojí, takže si budeme muset vyjít s takovou náhradou. Bude to fungovat tak, že jsem si dal na skóli bota na nejtěžší obtížnost, která se jmenuje Taylor a je to 105 průměr a 50% na zavírání. A zahrajeme si proti tomuto botovi, který se bude chovat v podstatě podobně jako Luke Humphreys s Humphreysovkami, jeho extra long násadkami i cool hand ledkami. To znamená, budeme hrát jakoby proti Luke Humphreysovi s Luke Humphreys šipkama. Dáme si jednu 501, zkusíme ho porazit, když to nepůjde, půjdeme na 301 a tam budeme hrát tak dlouho, dokud Luke Humphreys se neporazím. Tak jo, já se jdu přesunout k terči a jdeme na to. Jsem u terče, pode mnou můžete vidět skóly, přede mnou terč a jdeme na to. Začínám na střed. Hrajeme PDC Rules, takže klasicky budeme hrát prostě out 25 bull. Luke zahrál bullem, takže začíná a začíná stovičkou. Jdeme na to my. My začínáme 81. To není špatný, to vůbec není špatný. Luke 60. A my 44. To už je takový slabší. Je potřeba tady těch jeho slabších kol využívat. No a už se vezeme. 140. Hnus. Jinak teďka je pondělí, cirka půl páté, teda neděle cirka půl páté, takže zkusím to i hned po natočení. Oh, 123. Uhuhu. Zkusím to i hned po natočení sestříhat, abych to ještě dneska vydal. Mám trošku problémy s natáčecím softwarem. A jak vidíte, právě jsme dostali od Luke Humphreyse v pátém kole, 100% na doublech. Jdeme teda na tu 301. Let's go. Jsem zpátky, 301. Začínáme. Na střed. Se out. Tam ta skoro 180, mi sakr mrzí. A Luke zahrál 25, takže začíná. A začíná 125. 45. 60 a já. Come on. Taky 60. To znamená, držíme si mírný náskok, který ale počítám, že hodně rychle zmizí. A je to tak, už jsme ve ztrátě. No, ale samozřejmě, že skončím na jediném čísle, co zavírat nejde. Tak jo, 60, pojďme. Easy now, 139, come on! Říct jsme na Luke Humphreyse tlak. A správnej tlak, protože hned jdeme na zavírání. Škoda. Teď dostaneme vytrestáno, je to tak, zase 100% na doublech, 88 průměr, vyhrál Luke Humphreys, jdeme na třetí hru. Třetí hra je tu, začínám na střed,
Zase dolů. Střebu muset popilovat trochu. A luk zase 25, takže luk bude začínat. Osmdesát jedna. One hundred and 21. Pressure na Luku Humphreysovi, který hraje jenom 60. One hundred. Nádhera. Easy. Come on. Come on. 80. Tak close a přitom tak daleko. A Luke nám dává šanci, protože není ani na zabíjatelném čísle, to znamená, že já to splitnu. Nesplitnu. Come on! Double, double! A porážíme ve třetí hře Luka Humphreyse. Tak jo, tohle by bylo všechno k dnešnímu videu. Dejte mi vědět, co na tenhle typ videa říkáte. Dejte mi vědět, co říkáte na tuhle hru. 82 průměr, sice 301, dobrý, ale 82 je skvělých, zavření double-double. A dejte mi vědět, co říkáte i na tuhle změnu pohledu, kdy mě vidíte trošku víc zepředu, ne z boku, a jak se vám obecně tenhle koncept videa líbí. Děkuji vám za sklenutí tohoto videa a já se na vás brzo budu těšit u dalšího videa. Ahoj!